Loňská sezóna byla pro prostějovské fotbalové fanoušky zklamáním. SKčko skončilo v ligové tabulce až na 11. místě. Vedení klubu se proto rozloučilo s trenérem Danielem Šmejkalem. Jaký bude nový soutěžní ročník? Bude strašně těžký, protože jenom když řeknu, že spadla Karviná z první ligy, postupilo Bčko Sigmilomouc, postupilo Bčko Slavie Praha, už máme Bčko Sparty Praha v soutěži, bude to strašně náročný. Já věřím, že, jsme, že poskládáme konkurenceschopný tým, dneska začínáme, ne všichni hráči už jsou v přípravě, někteří přijdou, protože dostali ještě trošku víc volna 20. Máme rozednáno asi tři nebo čtyři mladé kluky z Baníku Ostrava, kteří by měli přijít. Nějaké kluky o tom ještě jednáme které bychom chtěli mladé, mladé perspektivní ze zbrojovky Brno. Začínáme pracovat, máme trenéra, kterého jsme chtěli, Pavla Šustra, takže věřím, že, že to bude dobrým směrem. Pro nás bylo hrozně důležité udržet ty stávající hráče, které považujeme za ty klíčové, už taková ta osa týmu, takže to je Honza Šafarčík, ten se nám povedl udržet, máme Honzu Koudelku, zůstává, samozřejmě všichni ty kluci zůstávají, ať už to Bartolomeu, David Píchal, Vasil Kušej, takový ti kluci, kteří už něco odehráli, by jsou mladí pořád ještě, ale, ale, už jsou zkušení a k ním chceme přivést mladé kluky, jak jsem říkal, z Baníku Ostrava, ze Zbrojovky. Máme domluvené kluky z Plezně. E, ty nadějné, opravdu takový, kteří jsou na, tom, na, na té hraně té první ligy, a, který ty kluby nám pošlou na rozehrání krám. Takže já věřím, že Pavel Šustrstník udělá takový tým, který bude hladový, který bude hladový hlavně, což je strašně důležité. První přípravný zápas odehraje SKčko už sobotu 25. června ve Slatinicích.